Vláda na svém dnešním jednání schválila návrh zákona o ochraně oznamovatelů protiprávní činnosti, tedy tzv. whistleblowerů. K návrhu přitom mají výhrady protikorupční organizace i někteří ministři. Koho, v jakých situacích a před čím konkrétně by měl nový zákon chránit? Nehrozí, že ho budou zneužívat někteří zaměstnanci, aby se mstili svým šéfům nebo zaměstnavatelům? A opravdu může ochrana oznamovatelů zásadně pomoci v boji proti korupci? Dnešním hostem 20 minut radiožurnálu je právník spolku rekonstrukce státu Věnek Bonuš. Dobrý den, vítejte v našem studiu. Dobrý den, děkuji moc za pozvání. Vy jste ten návrh, který dnes schválila vláda, opakovaně kritizovali. Je pro vás zklamáním, že ho vláda schválila právě v té podobě, ke které jste měli výhrady, kterou navrhlo Ministerstvo spravedlnosti? Je to velké zklamání, protože ještě před jednáním vlády proběhlo jednání Rady vlády pro koordinaci boj s korupcí, to bylo 14.11. A na tomto jednání rada doporučila vládě, aby právě ten návrh zákona byl ještě upraven, ještě byla ta ochrana oznamovatelů posílena. A doufali jsme, že vláda ten svůj poradní orgán vyslyší. Ona tam má své zástupce, teda není tvořena jenom protikorupčními organizacemi, ale, ale jsou tam zástupci e, všech relevantních rezortů, ministerstvo financí, ministerstvo správnosti, místní rozvoj a tak dále. A jsou tam i další stakeholdři, zástupci měst, e, hospodářská komora. Takže doufali jsme, že pokud orgán, který je takto široký a odborný, doporučí e, nějaké stanovisko ohledně korupce ve věci protikorupčního zákona, že vláda tento odborný názor vyslyší. Ještě než se dostaneme k detailům návrhu toho zákona a k vašim připomínkám, případně k tomu, co proti tomu dnes schválenému návrhu budete chtít dělat, jak ho budete chtít změnit v parlamentu, tak možná začněme tím, co je vlastně základní podstatou. I v českých médiích se používá slovo whistleblowing, v překladu je to pískání nebo hvízdání do píšťalky. V angličtině se ten termín používá už víc než půl století pro situace, kdy zaměstnanec upozorní příslušné orgány na nezákonné nebo neetické praktiky na pracovišti, které se dějí se souhlasem nadřízených a jdou tedy proti veřejnému zájmu. Co jsou v praxi nejčastější případy? Je to korupce nebo jsou to jiná jednání? Úplně nejčastější, asi korupce nebude, byť to jsou um, velmi viditelné příklady a velmi důležité příklady. Když bych se měl zase u té korupce, byť není nejdůležitější. Například kauza Dozimetr vznikla na základě oznámení visebblera, je to člověk uvnitř organizace. E, typicky, pokud někdo zevnitř korupce nenahlásí, nikdo se o ní nedozví, e, policie ani nezačne vyšetřovat a případ nemůže dojít k nějakému logickému vyústění. Takže korupce určitě je významný e, příklad, kdy se tento institut uplatní a kdy se musí. Uplatnit, jinak nemáme šanci něco s tím udělat. Ale nejčastější to asi úplně nebude. Nejčastější budou nějaká nějaké situace na pracovišti, které mají třeba nějakou menší intenzitu, třeba porušování nějakých bezpečnostních předpisů, nebo porušování pracovně právních předpisů, že třeba jsou nařízené přes časy, které už nejsou legální, nebo že při stavbě dochází k porušování předpisů, nebo že třeba chemička nedodržuje nějaké nějaká opatření pro ochranu přírody a tak podobně. Takže taková, řekněme, spíše více každodenní jednání, tak ta budou asi úplně nejčastější. I u nás máme příklady, kdy vyšetřování začalo na základě oznámení zevnitř firmy nebo úřadu. Vy jste mluvil o kauze dozimetr. Můžeme připomenout asi nejslavnějšího českého whistleblowera, někdejšího šefa státního fondu životního prostředí, pozdějšího senátora Libora Michálka. Je pokud tedy už v některých případech to zafungovalo, je opravdu potřeba přijímat k tomu teď speciální zákon? Určitě ano, protože ty příklady, které my máme dispozici, vždycky stojí na neuvěřitelné odvaze toho člověka, který s těmi informacemi přišel. Často je napřed se snažil nahlásit interně právě, o tom se možná budeme bavit trošku víc později, a když zjistil, že, že to nefunguje, že vedoucí jeho neposlouchá, nebo, nebo minister, nebo kdokoliv prostě další, kdo by tu věc měl řešit, tak až pak typicky dochází k tomu, že, že třeba se ta věc medializuje a to už opravdu vyžaduje enormní nasazení toho člověka, ten potom je vystaven řadě odvetných opatření, ať už nějakým velmi přímým, že přijde o práci, nebo že se na něj kolegové dívají, dívají skrz prsty, že je podez, podezřívaný, že, že, vlastně ta skupina třeba oproti, které on takhle vystoupí, tak se ho snaží očernit. To znamená, rozhodnutí dnes, dnes netutlat a něco říct, když vidí, že je něco špatně, tak je, fakt, tak je vyloženě, vyloženě náročné. A ten zákon má právě oznamovatelům pomoci, aby vlastně nemuseli tak obrovské překážky překonávat. K té mé otázce, kdybychom se na to podívali pragmaticky, tak vlastně jasná odpověď je, že Česko ten zákon musí přijmout, protože ono, Česká republika, stejně jako ostatní členské státy Evropské unie v tomto směru musí překlopit do národního práva Evropskou směrnici. Ten termín pro překlopení už vypršel v loni v prosinci, Česko má tedy už skoro rok spoždění. Hrozí za to nějak Jaké zásadní sankce? Ano, hrozí za to postih, konkrétně ve formě pokuty. Musí proběhnout nějaké řízení, které zahájí Evropská komise, takže to není tak, že bychom rovnou nějakou pokutu dostali, ale ano, ta pokuta hrozí, protože to spoždění už teď je poměrně značné a to zákon ještě nějakou dobu, třeba půl roku, přijat nebude. Na druhé straně nejsme v tom sami. Ne, není Česká republika jediným státem, který v tomto směru ten zákon nepřijal? Není, není, nejsme jediní, jsou i další státy, které jsou pozadu. Tady je vlastně velká Škoda, že se nepodařilo ten zákon schválit už v minulém volebním období, kdy byl předložen v celkem kvalitní podobě. A když by se to tehdy ještě stihlo, tak my bychom byli dokonce jedni z prvních. Takže jsme mohli být projednou v Evropské unii jedni z nejlepších, což je něco, co bohužel v Česku příliš neslýcháme. Nezadařilo se, takže teďka zase budeme jedni z těch posledních. Kdo může za to, že se to ještě za vlády Andreje Babiše nestihlo schválit? Ty hlavní důvody jsou dva. Jeden je ten, že na úrovni ministerstva spravedlnosti to mohlo být o něco rychleji připraveno, byť se tady mluvíme, bavíme třeba o jednotkách měsíců. A pak dále, že vláda v čele s nutím ano nedala dostatečnou prioritu tomu zákonu ve chvíli, kdy to byla doba, kdy vlastně končilo volební období ve sněmovně byl obrovský přetlak zákonů. To byly stovky tisků, které nebyly projednány. A vlastně každý zákon musel bojovat, nebo někdo za něj musel bojovat, aby vůbec byl zařazen na program schůze. A v tu chvíli ten whistleblowing už prostě nedostal dostatečnou prioritu. Možná i, i, trošku logicky, protože se řešili opravdu už jenom situace, kde, kde prostě se muselo lepit nějaká obrovská katastrofa a, a, tak podobně. Tehdy už se vlastně nestíhalo skoro nic. Právník spolku Rekonstrukce státu Věnek Bonuš je dnešním hostem 20 minut žurnálu. Pojďme se teď blíže podívat na ten návrh zákona o ochraně oznamovatelů, který tedy dnes schválila vláda. Velké diskuse se vedly nad tím, na jaká všechna oznámení se ta ochrana oznamovatelů má vztahovat. Nakonec vláda rozhodla, že se to má týkat pouze oznámení trestných činů. Vy jste chtěli, aby se to týkalo i přestupků. Proč? Pokud mluvíme o těch zásadních věcech typu korupce, tak to přece je trestný čin. Nestačí to? Ano, korupce je trestný čin, ale ale nestačí to z toho důvodu, že právě ta typická oznámení se netýkají jenom, jenom těch trestných činů, ale i e, protiprávního jednání nižší závažnosti. Byť, a to je třeba ještě uvést na pravou míru, někdy jsou přestupky závažnější než trestné činy. Takže e, říkat, že trestné činy ano, přestupky ne, protože trestné činy jsou závažnější, také vždy není e, úplně pravda. Pardon, kdy může být přestupek závažnější než trestný čin? Například na úseku hospodářské soutěže nebo ochrany životního prostředí a tak podobně, tam ty přestupky, tam můžou být velmi vysoké pokuty. Když ty pokuty jsou odvislé například od obratu té firmy, tak to může být opravdu velmi vysoké pokuty, které se vymykají trestům, které je možné uložit za trestní čin. Na druhé straně, kdyby se ta ochrana opravdu vztahovala na všechny přestupky, nebylo by to příliš široké, nehrozilo by, že potom se třeba bude řešit i špatné parkování nebo podobné věci. Konec konců, špatné parkování se hodně teď v poslední době řeší na sociálních sítích. Objevují se fotografie e, řidičů různých firm, která stojí špatně. Nemohlo by se to zvrhnout v podstatě v to, že by se řešily takovéhle záležitosti? To si nemyslím. Vysoblowing sice je nový v České republice, ale není nový ve světě. A my už vlastně máme nějaká data ze zemí, kde ta ochrana oznamovatelů funguje a mapuje se, kolik těch oznámení je takzvaně nerelevantních. To znamená, že řeší nesmysly, nebo třeba jsou přímo šikanozního charakteru, nebo jsou prostě jiným způsobem, způsobem jsou taková, že vlastně nemá smysl nějak se nimi, jimi vážně zabývat. A, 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 tato oznámení se pohybují v řádu jednotek procent. Takže je to skutečně jenom minimum případů. Většina těch oznámení jsou relevantních, byť třeba ta závažnost může být různorodá, ale, ale rozhodně jde o něco, co ta typicky firma by skutečně vědět měla. Co podle toho návrhu zákona oznamovatel musí udělat, musí splnit, aby se na něj vztahovala ta ochrana? Stanovuje ten zákon nebo má stanovit ten zákon nějaké předepsané postupy? Zejména jde o to, že musí nahlásit ten, to řekněme, podezření z protiprávního jednání relevantní osobě. Podle zákona musí vzniknout takzvané interní oznamovací systémy, což zase znamená, že firma musí určit pověřenou osobu, která bude definovaným způsobem přijímat ta oznámení. Takže ten oznamovatel se musí to oznámení zaslat nebo nějak jinak se obrátit na tu pověřenou osobu a v tu chvíli, pokud to oznámení se týká právě trestného činu a nebo ještě vyjmenovaný, specificky vyjmenovaných oblastí podle zákona, tak potom tu ochranu získá. Musí zároveň uvést své jméno a datum narození. Tady se dostáváme k tomu, že teda nebudou umožněna bohužel anonymní oznámení. Čemu už se vrátíme za chvíli? A to jsou, to jsou asi ty hlavní požadavky na oznamovatele. Ty, tu povinnost mít pověřeného zaměstnance mají mít úřady a zaměstnavatele z více než 50 zaměstnanci. Z vašeho pohledu tenhle ten okruh je v pořádku? Z našeho pohledu ano, tento kruh je v pořádku, je to standard, který nastavila Evropská unie ve směrnici, takže to je vlastně věc, která není k nějaké velké diskuzi, protože všichni prostě akceptovali tu hranici, kterou stanovila Evropská unie. Nehrozí, že zaměstnavatele v některých případech tím sběrem oznámení pověří někoho, kdo to nebude předávat dál, kdo bude vlastně od začátku na straně té firmy a bude to, řekněme, chtít tutlat? To hrozí. Lze se tomu nějakým způsobem vyhnout, například jsou stanoveny požadavky na, na tu pověřenou osobu, zadiskají i důvěryhodnosti a tak podobně, to jsou ale měkké požadavky zákona, takže je otázka, jak v reálu se pak s tím ty firmy popasují. Tady už se dostáváme k, řekněme, od té zákonné úpravy ke kultuře, kde je to na té firmě, jak se vlastně postaví k tomu oznamování. tady tady něco, co prostě přichází, oni se s tím nějak popasovat budou muset a můžou k tomu přistoupit velmi formalisticky a právě tím způsobem, jak popisujete, vlastně sice formálně vyhovět, teda požadavkům zákona, ale vlastně to oznamování reálně neumožit nebo to udělat tak, že vlastně nikdo tomu nebude důvěřovat. Další možnost je, že ta firma se k tomu postaví čelem a řekne si, my vlastně chceme ty informace o těch zaměstnanců, které se k nám jinak nedostanou, protože například můžeme odhalit plítvání, můžeme odhalit podvod. Můžeme, můžeme odhalit právě třeba, že nějaká pobočka porušuje předpisy, což pak nás může poškodit, protože může přijít nějaká velká pokuta, nebo to může být nějaká obrovská kauza třeba typu bečva a tak dále. A pak ta firma k tomu přistoupí úplně jinak a vlastně podporuje kulturu toho, že pokud ten zaměstnanec narazí na něco takového, tak to ohlásí, vážně se tím skutečně zabývají a, a pak vlastně jim to přináší reálné finanční benefit, benefity. Pardon, ne, já se omlouvám, že do toho skáču, ale pro tyhle firmy, o kterých teď mluvíte, asi není potřeba ten zákon. Ty by byly schopné to udělat i bez toho. Předpokládám, že ten zákon je spíš proto, aby k tomu donutil i ty ostatní firmy. Pokud by to byl ten případ, o kterém jsme mluvili, to znamená, že k tomu přistoupí ta firma negativně, je šance to nějak obejít? Může ten člověk, pokud třeba nedůvěřuje tomu pověřenci, se obrátit na ministerstvo spravedlnosti nebo na někoho jiného? Ano, je kromě interního oznamování existuje takzvané externí oznamování kdy se může oznamovatel obrátit na takzvaný externí oznamovací kanál, konkrétně to bude podle našeho zákona Ministerstvo spravedlnosti. Takže pokud on nebude důvěřovat právě té pověřené osobě, která bude učena, on se obrátí na Ministerstvo spravedlnosti. Už teda nebude docházet k tomu, že ten problém se řeší tam, kde vzniknul, v té firmě, kde je největší šance, že bude, že bude včas napraven, že bude třeba zamezeno nějaké škodě. Například, když by přesně nevíme, kdo vlastně může právě za kauzu Bečva. Není to, není to bohužel jasně, jasně dořešeno. Nicméně dost možná v nějaké firmě dlouhodobě docházelo k porušování bezpečnostních předpisů a tutlalo se to a pak najednou přišla katastrofa. Když by fungoval dobře systém ochrany oznamovatelů, někdo by to pravděpodobně s předstihem nahlásil a, a, a ta firma byla, by byla nucena se tím zabývat a takhle, takhle bychom mohli třeba do budoucna předejít obdobným škodám pokud někdo to oznámení, tak jak jsme o tom teď mluvili, samozřejmě potom, kdy bude platit a kdy bude účinný ten zákon, tak pokud někdo to oznámení podá, automaticky by se na něj měla vztahovat ochrana, automaticky to bude znamenat, že jeho zaměstnavatel ho za to nemůže vyhodit, sesadit z vedoucí pozice, přeřadit na jinou práci nebo mu třeba snížit plat nebo škrtnout odměny. E, tahle ta ochrana bude absolutní, nebo možná se zeptám trochu jinak, hypoteticky, kdyby ten stejný zaměstnanec přestal chodit do práce nebo porušovat. Nějaké jiné zjevné povinnosti nebo zjevně porušoval jiné povinnosti nebo interní předpisy, ani tak ho ten zaměstnavatel nebude moci vyhodit? Ne, ta ochrana nebude zcela absolutní. Co je asi ta nejpodstatnější změna? Tak kromě toho, že bude teda zákaz těch odvetných opatření, typicky vyhození z práce, snížení mzdy, přiřazení na jinou práci a tak podobně, tak. Ten oznamovatel, nebo tak pokud ten oznamovatel toto napadne soudně, tak jednak je tam speciální předběžné opatření, to znamená, že on se rychle, rychleji může domoci spravedlnosti, alespoň předběžně, a zároveň je obráceno důkazní břemeno, což v praxi znamená, že zaměstnavatel bude muset prokázat, že to opatření, třeba vyhození z práce, není odvetá, ale že k tomu je jiný rozumný důvod. A Samozřejmě, to se, ta situace se pro zaměstnavatele tímto stěžuje, nicméně tohle je běžný princip například v antidiskriminačním právu. Uplatňuje se tam, kde je hrozně obtížné prokázat úmysl toho, toho zaměstnavatele, takže tady je to vlastně podobné, hrozně těžké prokázat úmysl, že to, že to je nutně odveta, ten zaměstnavatel často je schopen vyškrábat nějaké neduhy toho zaměstnance, aby to nějak odůvodnil, takže ale tohle to stačit nebude, budeme se skutečně prokázat, že nejde o odvetné opatření. Věnek Bonuš, právník rekonstrukce státu, je dnešním hostem 20 minut radiožurnálu. Vy už jste před chvílí mluvil o tom, že ten návrh zákona o ochraně oznamovatelů počítá s tím, že bude chránit jenom neanonymní, to znamená jenom ty oznamovatele, kteří udají své jméno, své datum narození. To je jedna ze zásadních výhrad, které vy k tomu máte. Proč podle vás by měli být chráněni i anonymní oznamovatele? Na úvod bych asi k tomu řekl, že dle našeho názoru je Nej, by se mělo posuzovat zejména, zda v tom oznámení jsou relevantní informace, anebo nejsou už je podle mě vedlejší, jestli to oznámení je podepsané nebo není. To podle mě není podstata věci. Podstata věci jsou ty informace, buď jsou zavážené nebo nejsou. Lze na základě nich zavést nějaká nápravná opatření nebo nelze. Lze to předat dál nějakému orgánu, buď, buď policii nebo, nebo správnímu úřadu nebo ne. To je podle mě to nejdůležitější. To, jestli je to podepsané, to vidím spíše jako vedlejší. Já chápu, že může být nějaká obava, že když my umožníme tu anonymitu, že právě ty nerelevantní oznámení, že bude víc. Ale zase můžeme se vrátit k tomu, že už existují výzkumy, protože my můžeme srovnávat uh, uh, systémy uh, ochrany oznamovatelů, které umožňují anonymní oznámení a které nikoliv. A tam není ve skutečnosti žádný rozdíl v počtu těch nerelevantních oznámení, respektive v procentu těch nerelevantních oznámení. Stále se to pohybuje kolem nějakých, pět, nějakých pěti procent. Uh, to je možná až jako kontraintuitivní. Člověk by řekl, že když tu anonymitu umožníme, tak byť třeba stále většina bude relevantních, tak nějaká přibudou. Ale výzkumy říkají, že ne, že v, tom, že v tom rozdíl není. Když se podíváme na současný stav, dnes podle nařízení vlády na ministerstech už funguje, interní oznamo, fungují interní oznamovací kanály a anonymita možná je. Když dáváte trestní oznámení policii, může to být anonymně. Policie neřeší, jestli to je podepsaná nebo ne. Policie řeší, jestli tam jsou nějaké relevantní informace. Samozřejmě, když to oznámení je porané pod jménem, ale za dále komunikovat s tím oznamatelem je to lepší, protože ten orgán, který to prošetřuje, se pak může doptat. Ale už dneska máme technologie, které umožňují, navazující konverzaci s anonymním oznamovatelem. Technologické systémy, to není to nic extra složitého. Takže nevidím tady žádný silný důvod, proč bychom tu anonymitu měli znemožnit. Respektive ono je to v té rovině, že ty orgány nebudou povinny se zabývat těmi anonymními oznámeními. Máte pocit, že pokud se neumožní, nebo pokud ta ochrana se nebude vztahovat i na anonymní oznámení, že to nebude fungovat? V některých případech to možná stále fungovat bude, ale v některých to fungovat nebude. Už teďka ten oznamovatel vidí před sebou řadu překážek a velmi zvažuje, zdali oznámit nebo ne. On zvažuje, jestli to vůbec k něčemu bude, jestli si tím bude někdo zabývat. To je podle průzkumu úplně nejdůležitější důvod, možná překvapivě. Na druhém místě zvažuje, jestli, jestli bude vystaven nějakým odvetným opatření. Může zvažovat dále, jak se na něj budou dívat kolegové, jestli ho nebude někdo očerňovat a tak, a tak podobně. A když my ještě dále na něj klademe další požadavky, tak už se to může převážet do té, do té roviny, že on prostě to oznámení nepodá, radši to nechá pro sebe, protože mu to za to nebude stát. A my víme, že ty anonymní oznámení často mohou vést k těm nejzávažnějším protiprávním jednáním. Právě typicky ta korupce. Kdo si troufne v České republice nahlásit nějakou, nějaký velký korupční případ a, a rovnou, se, rovnou se po to podepsat? Typicky spíš ten oznamatel, když, když narazí něco velmi závažného, tak je opatrný. Napřed Třeba začne anonymně, ale když vidí, že ten orgán, kterému to poslal, že něco dělá, že to prošetřuje, že to bere vážně, tak pak třeba svou identitu e, odhalí, a, a, a protože už tam nějaká důvěra, a, a dál a standardně spolupracuje. Že tady jde o to odstraňování těch překážek, tak, abychom vůbec nějaká oznámení dostali. Na druhé straně je tady námitka, která se v té debatě objevuje opakovaně obava, jestli to celé nemůže vést ke zneužití k tomu, že někteří zaměstnanci se naopak těmi mi budou mstit svým šéfům nebo zaměstnavatelům, jestli tím způsobem zaměstnanci nemohou šikanovat své nadřízené. Vy jste už mluvil o zkušenostech, že by to tak nemělo být, ale opravdu jste si jistý, že v České republice, pokud ten zákon by byl širší, by k tomu nemohlo dojít? Já nemám důvod si myslet, že v České republice by. Ten, ta situace byla nějak zvlášť horší než v jiných zemích, kde už to, uh, kde už ta ochrana oznamovatelů je zavedena. Nevím, nevím skutečně, proč by to tak být mělo. Um, nemyslím si, že tady nějak jako extrémně odlišná kultura. Naopak si myslím, že, že ten zákon může pomoci tomu, že se budeme na oznamování dívat ne jako na nějaké práskačství, ale na to, že když někdo narazí na něco protiprávního, tak si to nenechá pro sebe, netutlá to, ale, ale, ale řekne to a že se to pak řeší. My potřebujeme posunout tu společnost v tom smyslu, že když je nějaký problém, tak ne, že ho tutláme, ale že ho řešíme. A ten zákon tomu může pomoci, protože zákon, kromě toho, že něco nařizuje nebo, nebo zakazuje, tak zároveň má nějaký celkově regulatorní charakter. Um, nastavuje nějaký standard v té společnosti. My se o ten standard zákony můžeme opřít a i případně trošku posunout tu kulturu. Byť znova si nemyslím si, že by Češi v tomto byli nějak zvlášť horší než, než, než lidé třeba na západ od nás. Vy jste teď řekl slovo práskačství. Když jsem zkoušel dát whistleblower do internetových překladačů, tak nejčastěji mě vycházel příklad právě práskač, který v sobě nese vlastně negativní konotaci. Myslíte si, že tohleto celkové vnímání oznamování takovýchto věcí v České republice, že změní zákon, že to lidé nebudou vnímat jako udavačství, jako práskačství? Myslím si, že zákon to může pomoci. Nestačí jenom zákon samozřejmě, ale ten zákon nastaví nějaký standard. Ono to začne být normální. Normální součást našeho zejména profesního života. To, že budou existovat nějaké oznamovací kanály, když narazím na nějaký problém, mám ho kam nahlásit, někdo se tím bude zabývat. Tohle to bude nový standard. Zároveň je ale nutné ten zákon vysvětlovat, vysvětlovat, jaké jsou, jaké jsou přínosy oznamování i třeba právě pro ty firmy, že můžou ušetřit spoustu peněz. Vysvětlovat, že oznamování může zabránit nevratným ekologickým škodám. A, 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 tak dále. A, a věřím, že, že, v tomhle tom se můžeme, se můžeme hodně posunout. Když se vrátím k tomu návrhu, který dnes schválila vláda, vy jste tady měl několik připomínek k němu. Samozřejmě ten zákon teď míří do parlamentu, do poslanecké sněmovny, do senátu, musí s ním souhlasit i prezident republiky. Budete se snažit ještě působit na poslance, aby ten zákon parlamentem prošel v jiné podobě? Určitě se o to snažit budeme. Tady bych ještě uvedl, že si nemyslím, že by naše požadavky, naše připomínky byly nějak extrémní, nějak příliš nasazené. My chceme vlastně jenom dosáhnout standardu, který už tady jednou byl v tom návrhu zákona z minulého volebního období. Tam ty oblasti, které jsme probrali, tak, tak byly upraveny. Byly tam přestupky, bylo tam anoným oznámení. My chceme jenom něco, co už jednou předloženo bylo, nikdo tehdy proti tomu nic nenamítal. My chceme pouze něco, co doporučil zároveň odborný orgán vlády. To znamená, nemyslím si, že my bychom chtěli mnoho, podle mě chceme nějaký absolutní minimální standard, aby byl aspoň dodržen a, a s tímto budeme právě i za poslanci do sněmovny, aby ten zákon ve sněmovně ještě opravili, aby skutečně mohl v té praxi fungovat, protože tak jak je předložen, tak já se obávám, že v praxi fungovat nebude a to z toho důvodu, že on přináší nějakou administrativní zátěž, o tom jsme mluvili, ale to, to jsou řekněme utopené náklady. Ta, ta vznikne tak jako tak. A jde teďka o to, jestli a já ten zákon Já vám budu muset vzít slovo, protože se blíží další zprávy, právník rekonstrukce státu, věnek bonus byl naším Díky, naslyšenou. Děkuji moc za pozvání, nashledanou.